Tak já nevím. Tak máš na YouTube how to make trdelník? Jo, to mám. A vypadá to takhle nějak jako to těsto? Ne? OK. Zastav to, abych to udělala stejně. A teďka překlivej, jo? Tak nevím. Obdélník, obří. Měl bejt. Měl bejt. A ujasnili jsme si, na co to teda, na tu lahev. A není ta lahev moc tlustá? Trošku přichyt. Au, to vůbec netoč ani tohle. Mně se líbí. Tak rozhodně je to originál. No ale máme řešení. Pestrobarevné řešení. Sice bylo před chvíli ještě zmrzlý, ale když máme v úvahu to, že tohle zase hořelo, to je podle mě vybalancované.